dále si povíme o chování kyslíku v reakcích, které jsou známy jako koroze, oxidace a dýchání. Takže tři takové důležité reakce. Oxidace a dýchání. Takže tyto tři věci se pokusím tady nějak rychle znázornit. Takže když se to dáme odprostřed, začneme tou oxidací, tak dřív se slovem oxidace označovaly reakce slučování s kyslíkem. Ta oxidace, o které už jsme mluvili, je ta, že vodík reaguje s kyslíkem v poměru 2:1 a vznikají dva díly vody. Tato reakce probíhá explozivně, štěkne to a vzniká voda za uvolnění nějakého energetického kvanta. A takovémuto ději se říká hoření. Prostě slučování s kyslíkem, pokud proběhne velmi rychle a je doprovázeno plamenem, tak se nazývá hoření. Takže když si vezmeme třeba zemní plyn, metan, a budeme ho oxidovat kyslíkem, zapálíme ho, tak on se přemění na oxid uhličitý a vodu. Takže když to dopočítáme, tak potřebujeme 4 vodíky, 2x2 jsou 4, 2 kyslíky a 2 kyslíky jsou 4 kyslíky, takže tady potřebujeme ještě 2, 2x2 jsou 4, 2 a 2x1 jsou 4, takže to je dokonalé hoření zemního plynu, které se používá při topení zemním plynem v domácnost. Ten oxid uhličitý samozřejmě sám o sobě je nedýchatelný plyn. My ho samozřejmě potřebujeme pro život, hlavně pro život rostlin, ale i pro náš život potřebujeme určitou hladinu oxidu uhličitého v krvi. No a když tedy máme ten kotel seřízený špatně, tak může docházet k tomu, že to sice hořet bude, ale za vzniku oxidu uhelnatého a vody. Takže zase ty vodíky tady musí být 4 a tady potom nám to jde trošku jinak, takže CO2 uhlíky, 2x4 je 8 vodíků, čili tady budou muset být 4. A 4 tady je 6, takže takhle nějak nám to jde. Je to tak, 3x je 6, 4 tady je 6, 2 uhlíky, 2x4 je 8, 4x je 8, mělo by to být v pořádku. Důležité je, že vznikne oxid uhelnatý a ten je smrtelně jedovatý, takže stačí poměrně málo a skončíme na hrbitůvku. A ten oxid uhelnatý je lehčí než vzduch, uvolňuje se, stoupá směrem nahoru, takže když se budete umývat nějaké uzavřené koupelně, kde bude špatný tepelný ohřívač na plyn, tak když stanete z té vady, tak strčíte hlavu do toho oxidu uhelnatého, můžete ztratit vědomí a následně zemřít. Takže pozor na to, topení zemním plynem má své půvaby, ale je důležité, aby ty kotle byly seřízeny správně, aby byly dobře odvětrány, aby tam toho kyslíku bylo dostatečné množství. Takže oxid uhličitý, oxid uhelnatý jsou důležité oxidy, řekl bych nejdůležitější hned po vodě je oxid uhličitý právě pro vznik života. Na země kouli před těmi zhruba 3 miliardami let toho oxidu uhličitého a vodní páry bylo poměrně dost a z toho potom mohly vznikat další složitější molekuly. Takže to je tedy hoření, oxidace. Koroze je také oxidace s tím drobným rozdílem, že probíhá velice pomalu. Zase je to slučování s kyslíkem, když si vezmeme třeba železo, působit kyslíkem, tak
kyslíky, to by bylo málo. Jo, takže takhle to nějak bude dvě, tady máme dvě, čtyři železa, dokonce potřebujeme čtyři železa a teď tady máme 6 kyslíků, 4 a 2 je 6, takže máme to prostě v pořádku, teďka už to tak. 2x2 jsou 4 železa, 2x3 je 6 kyslíků, tady jsou 4, tady jsou 2, takže by to mělo sedět. No, tento oxid železitý, zatímco tady tento oxid roztoku je nažloutlý, tak tento oxid už je červený prášek a když ho necháme vystavené vodní vlhkosti, tak z něho vznikne hydroxid železitý. Hydroxid železitý je vlastně znám jako koroze, on potom dál působením oxidu uhličitého se přemění na uhličitán, železnatý nebo železitý a tady máme železitý, takže 3 je 6, 3 je 6, takže takhle by to mělo být v pořádku. Takže uhličitán železitý je tedy velice slabě kyselý a je to tedy koroze, která má tu charakteristickou hnědočervenou barvu, i navíc ještě ty oxidy železnatý, železitý rády tvoří směsný krystal nebo směsnou látku, která obsahuje směs oxidu železnatého a železitého. Také to má svůj samostatný vzorec. Co je důležité, abychom věděli, že prostě působením kyslíku a oxidu uhličitého a následně vody někde, jo, kde je vlhko a ve vodě je rozpuštěný oxid uhličitý, může vést ke korozi nejenom železa, ale i jiných neušlechtilých kovů. Takže plížením, plazením, vlastně všechno může takhle korodovat. Kyslík nám samozřejmě koroduje i plasty, takzvané plastické hmoty, korodovatelné působením kyslíku. Jde to velmi pomalu, ale jde to, kdy můžeme zjistit, že ty plasty po určité době ztrácí svou pružnost, lámou se, rozpadají se na drobné části a vznikají takzvané mikrootěrové části ve mechanickým působením na ten plast a kyslíkem a vlhkostí. Ten plast také koroduje a ty mikroplasty znečišťují, tedy životní prostředí, můžou se nám dostávat do našeho trávicího řetězce a těžko to potom z toho těla dostáváme, ne? Takže oxidace není jenom věc kovů, ale je to i věc plastů moderních hmot, které dnes se vyrábí v obrovském množství, takže i tyto hmoty oxidují, ale velmi pomalu. Takže to je koroze oxidace. Ta poslední věc je tedy dýchání. Když se na to podíváme, tak my v podstatě vdechujeme směs kyslíku a dusíku, což je tedy atmosférický vzduch, který z valné části je tvořen dusíkem, kyslíku je zhruba 20% v atmosféře, to znamená jenom 1/5. Z toho my zužitkujeme ten kyslík právě na oxidační reakce, ke kterým probíhá v našem trávení potravy. To znamená, že vlastně ten kyslík, který si z toho v plicích převedeme do krve, on je částečně rozpustný ve vodě, sice špatně, ale dost dobře na to, aby ho třeba mohli využít na své dýchání ryby, tak my si ho převedeme do krve, ten kyslík, a on se nám naváže na červené krevní barvivo a následně je roznášen po těle krví. To je jedna věc, že prostě ty orgány potřebují kyslík pro svou činnost, protože využívají ho vnitř
vnitřním oxidacím organických látek, které přijímáme potravou, a vlastně dochází k reakci toho, že máme nějakou uhlíkatou látku dostatečně dlouhou, na ní působíme kyslíkem a ona se nám postupně rozdrobí velice složitými reakcemi na oxid uhličitý a vodu, kterou vydechneme ven v podobě páry. Když někomu dýchneme na brejle, tak ta voda se na nich vysráží a to je důkaz toho, že v našem dechu je obsažená voda. A přitom se uvolní energie, která ovšem se neprojeví jako plamen, ale velice složitými chemickými reakcemi se využije právě na činnost našich orgánů, to znamená na to, abych já tady mohl rozkládat fixku a vykládat vám o kyslíku, tak na to ten kyslík také potřebuje. Čili když se na to podíváme, tak v podstatě ta reakce je velice podobná hoření uhlíkatých látek, jak jsem tady naznačil. Obsahuje hodně uhlíku. A pak tedy plamen nevidíme, ale tu energii cítíme minimálně tím, že máme 37 stupňů teplotu, kterou musíme udržovat, abychom mohli žít a abychom se mohli hýbat, abychom mohli dýchat. Čili bez kyslíku by to opravdu v naší formě života nešlo.